Blanchet. Bottien blisch, blischit smisch, usina, usch skoro spisch. Nehybej se, můžeš snít sladký sen, to víš já. Tebou jsem, sklouzni do říše stínu, najdeš ráj na zemi, zvolna a sladce svět rozplývá se, vzdej se mi. Ale ty chrápeš. Promiň. Teď už spíš a sám už víš. Blažen jsi, když věřit smíš. Ale kdo je to? Já jsem hned dojel.